prostorách nově vzniklého gastrocentra v areálu Hradecké ulice a zrovna se nacházíme v místnosti, kterou nazýváme jídelna. Gastronomické centrum slouží především studentům na Ústavu lázeňství, gastronomie a turismu pro výuku odborných předmětů. Odborné předměty tady budou studenti absolvovat už v tom samotném základu, tedy servis, gastronomii. V dalším semestru potom výuku odborných předmětů, jako například kuchařské práce. Centrum je vystaveno tak, aby vlastně zajišťovalo i ty vyšší nároky náročnějších předmětů, například mezinárodní gastronomie nebo nápojová kultura. Gastronomické centrum jsme už v podstatě potřebovali a toužebně očekávali čtvrtým rokem. Zatím jsme byli vždycky v prostorách vypůjčený a platili jsme za pronájem a nikdy jsme se tam samozřejmě nemohli cítit jako doma. Potřebujeme, aby jsme těm studentům ukázali ty nejmodernější věci, aby věděli, co potom mají požadovat na svých restauracích a na hotelích, aby věděli, jak těm zaměstnancům měli ulehčit jejich práci. Máme velmi kvalitně a velmi dobře tedy vybavenou kuchyni, máme ideální prostory právě v jídelně a máme ideální prostory i v nově vzniklém nápojovém centru, v podstatě, které se nachází tady někde za mnou. Myslím, že to je dobře vybavené, že to vypadá celkem pěkně, jistě se tady najdou nějaké drobnosti, které bude třeba ještě trošku vylepšit, ale v zásadě se mi zdá, že to odpovídá do značné míry těm představám, s kterým to bylo budované. Student tady studuje už ty 2 roky, kdy to vaření má, jak by měl být schopen vyprodukovat jídlo, které je schopné se prodat v nějakém 5 hvězdičkovém hotelu na úrovni 5-6 stovek. Do budoucna ještě i kurzy kuchařské, nicméně ty jsou podstatně náročnější jak na organizaci, tak na po té finanční stránce. Především ten výukový aspekt to má, ale samozřejmě také předpokládáme, že to bude mít ještě nějaké vedlejší využití, to znamená, bude to umožňovat organizovat nějaké zjevně menší akce, které fakulta, respektive univerzita budou pořádat. Bakalářské studium má být především o té praxi, takže ta praxe tady bude zabezpečována na znamenité úrovni a to je dobře.